Prostějově v jednom domě mrdali dva lidé krkolomně. V Prostějově v jednom domě mrdali dva lidé krkolomně. Děsný je kot, jak opřekot, táhl se chodbama, to byl fikot. Děsný je kot, jak opřekot, táhl se chodbama, to byl fikot. Hrom do police, to byla vichřice, ukrutná mrdačka na paprice. Jak mrdali, zdi praskali, lustry se urvaly a padaly. Jak mrdali, zdi praskali, lustry se urvaly a padaly. Sousedící nájemníci prchali ve strachu na ulici. A sousedící nájemníci prchali ve strachu na ulici. Hrom do police, to byla vichřice, ukrutná mrdačka na paprice. Asi po ách dvou hodinách dům se již nacházel v rozvalinách. Asi po ách dvou hodinách dům se již nacházel v rozvalinách. A v neděli i v pondělí hasiči ten mrdník odklízeli. A v neděli i v pondělí hasiči ten mrdník odklízeli. Hrom do police, to byla vichřice, ukrutná mrdačka na paprice. Ukrutná mrdačka na paprice.